Dobrý den, dámy a pánové a přátelé FX3CZ. Patrik Urban vás opět vítal týdenního komentáře. Minulý týden americký dolar oslabil proti všem hlavním měnám s výjimkou komoditních dolarů, to jsou tedy australský, novozelandský a kanadský dolar. Proti těmto měnám ale americký dolar i tentokrát posílil poměrně dramaticky. Celý týden se točil kolem dost významného výprodeje akcí. Ten hlavní americký index SP propadl na nejslabší hodnoty od léta roku 2017, to mělo vliv na americké dluhopisy, které vzrostly a ten doprovázející propad na výnosech těch dluhopisů, tak ten zase pomohl japonskému Jenu, který vlastně posílil na proti dolaru na čtyřměsíční maxima. Americký Fed ve středu opravdu zvedl sazby o dalších 25 bazických bodů do nového pásma 2,25 až 2,5%. Tohle je teda úroková sazba, za kterou by si podle Fedu měly půjčovat banky mezi sebou. Fed zároveň signalizoval, že se Utahování měnové politiky blíží ke konci a že v roce 2019 se tempo navyšování úrokových sazeb zpomalí. Poukázal také na globální zpomalování ekonomického růstu což je věc, kterou několikrát zmíním příští týden, až se podíváme na možný vývoj měn v příštím roce. Ve svých odhadech. Ve svých odhadech vývoje, americký Fed zmenšil odhad růstu HDP jak pro rok 2018, tak pro rok 2019 a zároveň snížil odhad růstu inflace. Což vlastně potvrzuje tu moji mnohokrát opakovanou tezi, že Fed zvýší možná ještě jednou, a kdo ví jestli. Tady bych chtěl upozornit na takovou drobnost po publikování jsem si všiml, že některé zpravodajské servery publikovaly špatné tabulky vývoje. Upřímně netuším, odkud ty tabulky byly, protože ty čísla vůbec nedávaly smysl. A já rozhodně můžu doporučit kvůli tomuhle. No, když čekáte na zprávy, tak běžte přímo na zdroj. Prostě v tomto případě na stránky amerického Fedu, protože tam víte, že ty data prostě budou, nebo aspoň by měly být prostě v pořádku. Jinak Sterling obchodoval prakticky celý týden v poměrně úzkým pásmu, nepropadnul. Posle, podle posledních informací by se návrh Brexitu měl začít prodebatovávat 9. ledna, takže to hlasování přijde o pár dní později. Zaregistroval jsem datum 14. ledna, ale pokud vím, tak to datum zatím není oficiální. Jinak teda konečně nám skončil ten italský seriál o deficitu vládního rozpočtu. Evropská komise akceptovala deficit ve výši 2,04 Mám pocit, že aspoň trošku síly eura lze přičíst právě ukončení starostí kvůli Itálii. Ještě zmíním, že centrální banky Anglie a Japonska ponechaly za zbytle očekávání beze změny. Kanadská inflace vzrostla menším tempem, než trh čekal, a to tedy pomohlo k americkému dolaru. Dalšímu růstu proti kanadskému dolaru. V průběhu tohoto týdne toho asi se mozdít nebude, pakliže nedojde k nějakým překvapením, samozřejmě. V tomhle ohledu musím zmínit eskalující politikaření ve Spojených státech. Americký ministr americký obrany ohlásil, že odejde z funkce, vystřídá ho náměstek ministra obrany Patrick Shanahan. Také bych chtěl zmínit zprávu, že Trump zvažuje, o propuštění šéfa Fedu, protože pan Trump nesouhlasí s rozhodnutím týkající se navyšování sazeb. Eh, ano, o, o, tom, co jsme dříve viděli a slyšeli pouze v zemích Latinské Ameriky, po případě v Africe, eh, tak ve 21. století se o tom mluví ve Spojených státech. Eh, já to zatím beru trošku s odstupem, eh, pevně věřím, že to bylo pouze nějaké nedorozumění, ale kdyby se něco takového opravdu stalo, tak prodejte dolar, protože ztráta nezávislé centrální banky je pro ekonomiku Spojených států, která je naprosto závislá na kreditu a na kreditním ratingu tak kritická, že by to mělo opravdu jako daleko sáhlé následky. Ještě předtím, než se podíváme na G10, tak jako vždycky pár grafů. Tohle je teda index amerického dolaru. Vidíme, že my jsme tady propadli pod tu nahoru mířící trendovou čáru a potom vlastně jsme se hned jakoby vrátili k tý, jako zpátky k té trendové čáře. Ta trendová čára nám teď dává rezistanci. Takže Dokud neprorazíme, tak ji považuju tu trendovou čáru za platnou, za platnou rezistanci. A zatím ještě teda nevidím, nevidím důvod, proč by ten pokles neměl pokračovat. Jo? Takže tady je to... Tato ta, trendová čára je teď naprosto kritická a řekněme taková zóna 97, prostě 20, 97, 30 by nám mohla posloužit jako stop loss v případě, že se rozhodnete jít do shortu. Na týdenním grafu, tak tam je vidět, že vlastně máme nad sebou tu zónu 97, prostě 69, 97, 70 a tahle ta zóna nám teda zatím drží cenu pod kontrolou. Je vidět, že jsme propadli, které se nám vytvořila taková relativně podivná svíčka týdení, ale prostě jsme pod tou rezistancí, máme nižší minimum a to nám vlastně autorizuje, že pakliže prostě zůstaneme pod tou zónou 97,70, tak prostě můžeme tuto tu zónu použít jako rezistance nebo zónu rezistance pro vstup do krátké pozice a stop nad tím. Naopak pak, když prorazíme, tak to je zase zóna, která by měla potom zafungovat jako support po, po průrazu nad a pak, když bychom třeba prorazili na prostě 98,20, 98,50 a potom, kdybychom se vrátili zpátky na těch 97,70, tak vlastně tam aby cena měla najít zónu supportu. Ještě tady máme Bitcoin. Bitcoin zaregistroval trošku růstu, ten růst nebyl nějak jako obrovský, nicméně jsme se aspoň dostali na 4000. Já tady zopakuju, že byť teda ten graf nevypadá jako dobře, tak prostě ten, jestli máte, jestli máte krátký pozice, tak já bych opravdu uzavřel aspoň, aspoň velkou část těch shortů, protože e, samozřejmě můžeme propadnout klidně až třeba k nule, ale ten výprodej byl tak e, dramatický, že e, prostě dokážu si relativně snadno představit, že prorazíme prostě zpátky ze 4000 tisíc na 5 000 a pak třeba na 6 tisíc následující týden. Takže pro mě osobně už prostě tady ty shorty nedávají smysl. Kdybychom se dostali zpátky na těch 6 tisíc, tak tam menší short by za to stál, ale prostě tady už ne. Do longu by se mi tady nechtělo, ale prostě uzavřít šorty pak, když je ještě máte. Pak tady ještě mám poslední vývoj na, na té výnosové křivce. Tady je teda vidět, jak se neustále jako by splošťuje, jo, ta žlutá linka je před dvěma týdnama, ta zelená linka je teď v pátek a je teda vidět, že ten, ten tříletý je pořád ještě pod tím pětiletým, ale aspoň, že ten rozdíl mezi dvouletým a desetiletým, byť teda ten rozdíl je menší než, než býval, tak pořád ještě nedošlo prostě k té, k té inverzi, která většinou signalizuje zvyšující se riziko, že by došlo že by mohlo dojít k ekonomické recesi. A tady je vlastně riziko v tom, že pakliže pakliže všichni sledují tu výnosovou křivku a pakliže se opravdu jakoby převrátí a ten výnos na lety bude vyšší než výnos na desetiletým, tak potom by hrozilo riziko, že vlastně lidi by začali se chovat tak, že by potom tu ekonomiku do se opravdu přivedli. Poslední graf je teda ten obrovský výprodej na výnosu amerického desetiletého dluhopisu. Zatím teda jsme se dostali na tohleto předcházející minimum. Máme ještě pod sebou tohleto minimum, takže máme tady dvě zóny suportu a já si upřímně myslím, že po tomhletom velmi, velmi velkým a velmi rychlým výprodeji, nebo teda to je růst ceny pád výnosů, tak myslím si, že tady najdeme dno a odrazíme se a ten výnos půjde zpátky trošku výš. Teď zpátky teda kde k, k G10C, Relativně v pátek prostě, nebo ve, ve čtvrtek vzrostli jsme, v pátek jsme se spadli, nedotkli jsme se té zóny prostě 1,15, ale e, otestovali jsme aspoň ten klouzavý průměr 100. E, jestli jste tady vstoupili do krátkých pozic, zase můžete třeba vstupovat po částech, jo? nemusíme vstupovat hned na celou pozici na jedné ceně, tak si myslím, že take profit někde prostě na 1,13 e, dával by smysl a myslím si, že i tento týden zůstaneme v, prostě v konsolidaci, zůstaneme v pásmu. Nemyslím si, že dojde k průrazu nad nebo k průrazu pod. Takže já bych tady obchodoval to pásmo. Myslím si, že nechtěl bych vstupovat do krátkých pozic na hodnotách nižších než 14,30, 14,40. 14,50, 14,60, 14,90 klidně ale prostě 14,30, no, vstoupíte na 14,30 a pak tam zůstaneme celý zejde, no a prostě e, je to takový oprus, takže e, do dlouhých pozic bych tady nešel, nebo maximálně, tak třeba na, na tom minimum, e, prostě obchodovat to pásmo, no, myslím si, že to dává logiku. E, ten Sterling, tak Sterling je teďkon, to, že budou všichni prodávat prostě ten výprode, ty, ty krátkodobý růsty, tak jako to je jasný, nedokážu si představit, že by najednou prostě Sterling šel nahoru, ale... Uvidíme, jak budou probíhat ta jednání, protože já si myslím, že tady máme docela uh, jakoby, uh, asymetrický riziko. Pakliže ty jednání budou dopadat špatně, což nám teda zvyšuje šanci, že ten, uh, že nepřijmou ten, ten návrh, tak si myslím, že Sterling má dobrou šanci propadnout prostě někam klidně, třeba k 1,20. Uh, Pakliže by ale ho přijali, tak potom zase růst prostě někam na 1,31, 1,32 je poměrně možný. Takže tady je poměrně vysoká šance na, na solidní růst, ale pak, že to hlasování bude 14. listopadu, 14. ledna, tak prostě pořád máme ještě dostatek času na to prodávat sterling prostě při růstu. Začalo se, začalo se hovořit poměrně často o té variantě druhého referenda o Brexitu. Zatím to teda všichni odmítají, ale na to, jak to všichni odmítají, tak se o tom mluví docela často. A pak, že by taková varianta najednou byla reálná, tak si myslím, že by stálo za to Sterling koupit, protože. Kdyby se ukázalo, že bude další referendum, tak si myslím, že Sterling má dobrou šanci posílit velmi dramaticky, až třeba prostě k 40. Nicméně nepředbíhejme, zatím prostě se tak neděje, to byla jenom jako velmi uh, divoká spekulace. Jo. Zatím prostě tady máme tři průměry, který mířejí dolů, jsme pořád pod tou zónou rezistance. Ta rezistance, ta zóna rezistance prostě na 26,80 plus 10 bodů, tak zafungovala tady naprosto dokonale hned někdy kolikrát. Tady vlastně čtyřikrát jsme mohli vstoupit do toho shortu a byť třeba ten pohyb není nějak obrovský, prostě 2680 až 2600. Tak kdybyste čtyřikrát za sebou uzavřeli třeba třetinu nebo polovinu, na prostě 50-80 bodů, tak něco se z toho viděla dalo. My jsme když vidím takovýhle graf, tak to prostě spíš vypadá, že prorazíme třeba zpátky na tyhle ty minimální hodnoty. To je teda blízko někde 24,80. Potom dolar proti švýcarskému franku. Ten mě potěšil hned několikrát. Za prvé, já jsem teda očekával, že po po navýšení úrokových sazeb americký dolar opravdu posilní a pak jsem ho chtěl prodat před tou tiskovou konferencí. Tady teda máme tenhle ten pohyb nahoru, tenhle ten, ta velká zelená svíčka, tak to je to oznámení o navýšení sazeb. Tady to posílení bylo relativně odhadnutelné a potom teda short a ze shortem do té tiskové konference. Pavel mě trošku překvapil v tom, že neřekl nic jakoby holubičího, takže šli jsme o pár bodů, veš, prostě tady, kolik je tady maximum, prostě 10 bodů, 15 bodů, no, pak jsme tam teda zůstali u těch 15 bodů, veš, pár hodin, nicméně potom teda ke konci dne opravdu ten pád přišel a neříkám, že ten pád je nějak obrovský. No, vstoupili jsme do shortu prostě na 99,45. Nicméně tady prostě minimum bylo 98,40, takže jako pár, pár bodíků se z toho dalo získat. Tady byl nepříjemný tenhle pohyb nahoru, protože pak, když jste třeba vstoupili do shortu a měli byste stop loss na break even, tak pravděpodobně na break even by vás to nevykoplo. Ale kdybyste měli stop na break even plus 10 bodů, tak pravděpodobně by vás to tady vykoplo. Takže tady jako těžko, těžko říct, ale byť teda nedošlo k nějakému většímu výprodeji, tak aspoň ta, ta vlastní reakce. Že vlastně americký dolar posílil, potom navýšení a potom teda následující den oslabil, byť krátkodobě tak aspoň to, že nám vyšlo. Na tom, týde, na tom, denním grafu, tak které mě potěšilo, jak jsme jako respektovali tu zónu těch 98,50 a já si myslím, že ta zóna 98,50 zůstane dobrým, dobrou zónou suportu i nadále. Takže já bych tady obchodoval teď tohleto pásmo, řekněme 98,50 až parita 30. Pak, když jste vstoupili do dlouhé pozice na tom, na trendový Čáře, jo, nebo na tom klouzovém průměru e, 200, tak si myslím, že uzavřít teď prostě třetinu, druhou třetinu na paritě a, a zbytek na 0,030, myslím si, že to relativně dává logiku. No. E, můžete posunout stop loss na break even, tím pádem nemůžete prodělat, jo, nebo kdyby, kdyby cena propadla zpátky na tu zónu 98,50, tak lidi můžete třeba znova přidat a vlastně jenom spekulovat na to, že se cena vrátí na těch 99,50. Potom teda jsme měli dolar proti japonskému jenu. My jsme tady měli tu tady ten nahoru mířící trojuhelník. Teď jsme teda propadli dolů. Těsně před tím propadem vlastně to tady vypadalo, že bychom mohli prorazit nahoru, protože cena začíná vlevo dole, končí vpravo nahoře a vytvořila trojuhelník. Takže za takové situace většinou vidíme průraz nahoru. Tohle to je příklad, kdy teda ten průraz že nahoru evidentně, že k němu nedošlo. Tady si myslím, že velkou část nebo velký důvod k tomu pádu prostě byl ten výprodej na akcích, protože tam byl opravdu jako dramatický, ty akcie vyprodaly brutálně, no a v naprosté většině případů v, v prostředí, kde se prostě všichni zbavují jako rizikových aktiv, tak prostě švýcarský frank jde nahoru, jen jde nahoru a americký dolar jde nahoru. S tím, že jen jde nahoru víc než dolar, proto teda dolar jde dolů proti japonskému jenu. Tím, že jsme takhle prorazili, tak si myslím, že se nám jakoby otevřela cesta na nižší hodnoty. Já jsem to zmínil minulý týden, že si myslím, že pro rok 2019 dolar proti japonskému jenu půjde dolů, ale prostě nepředbíhejme. Myslím si, že teďkon shorty na 112.30. Moc bych se nedivil, kdybychom třeba viděli, a možná, že to bude trvat několik dní, protože prostě v průběhu Vánoce nebude obchodovat, jo, nebo, prostě, nebo bude se obchodovat, ale prostě nebude. Eh, nikdo nebude chtít vstupovat do pozic před, před koncem roku. Jo. Takže lze očekávat, že zůstaneme v existujících pásmech až prostě do prvního nebo druhého týdne eh, ledna. Jo. Takže teď Uh, prostě vstup do, vstup do dlouhé pozice, tak pak na tomhle tom prostě 0,970, 0, anebo nebo teda potom vstup do krátké pozice na 112.70, abych odmazal tuhle tu trendovou čáru a naopak bych tam dal Tuhle, tu trendovou čáru, takhle si myslím, že to vypadá... No, já to nechám tak, jak jsem to měl původně. Myslím, že těch 112,50... Takhle bych to viděl. 112.46, to je taková dobrá zóna teď pro vstup do krátké pozice. Australský dolar, tak ten mi udělal radost v tom, vlastně tady jsme měli minulý týden, před dvěma týdny jsme měli tuhle tu bearish outside svíčku. Po vytvoření té bearish outside zvíčky, vlastně vstup byl že pod, pod tím minimem. No, tady jsme museli čekat, vlastně tady jsme měli pár dní růstu a potom teprve vlastně předminulý pátek došlo k té aktivaci toho čekajícího příkazu. Tím, že se nám aktivoval ten, ček, ten příkaz prostě pod tou outside svíčkou, tak jsme cílovali ty předcházející minima. Cíl je teda zasažený. Já bych upřímně tady uzavřel naprostou většinu té pozice. Pravda, my jsme uzavřeli technicky pod tou zónou suportu. Nicméně tak blízko, že tady klidně můžeme mít prostě pohyb zpátky na 71, 70. Proto bych uzavřel na prostou většinu. Klidně, klidně dvě třetiny. A pak li, že... Nechtěl bych tady vstoupit do dlouhé pozice, to ne, ale chtěl bych uzavřít krátkou pozici. Ale tím, že jsme uzavřeli takhle slabě, tak přátelé, nám se tady opravdu odevřela cesta až prostě na 69. Takže myslím si, že tady je dobrá šance, že teď budeme pokračovat. A tohle je třeba příklad Plat, proč je důležitý sledovat ty dlouhodobý ty, ty trendy, protože ten měnový trh opravdu celkem dobře trenduje, on vždycky že trenduje relativně dlouhou dobu a pak se prostě zasekne a obchoduje v pásmu. No a teď tady prostě jsme v tom v té fázi toho downtrendu, takže teď cílujeme těch 69 No a v, můžeme vstupovat prostě kdykoliv se dostaneme někam blízko k těm klouzovým průměrům, který nám dává jakoby zónu e, suportu. E, novozélandský dolar ten je tak jako na tom podobně, až na to, že jsme prodali méně. E, s... E, no, kdy jsme to měli ty data z Nového Zélandu HDP? By, že byly hodně špatný, proto teda novozélandský dolar vyprodal. Já myslím, že to bylo, to bylo tenhle týden. A Myslím si, že to bude, to bude dobrý důvod, proč tady by se nám mohl otočit australský dolar proti novozélandskému dolaru. Jo, takže tady, prostě tady teď koncilujeme zpátky 64,25 no. při průrazu pod. Je to, je to, vstup, vstup po této páteční svíčce. Ten týdenní graf tady nevypadá tak, jako tak dobře z hlediska signálu. Jo, škoda, že prostě jsme prorazili nad, to, nad tu zónu 68.20, že to by technicky vypadalo úplně dokonalé, ale ta zóna 68.20 je stále platná a považují za rezistanci a cíloval bych teď kon krátké pozice prostě těch 64.20. Dolar proti kanadskýmu dolaru, tady to bylo trošku náročné, Vlastně tohleto byl ten pohyb po, po Fedu. Pak jsme teda měli vstup do shortu před tou tiskovou konferencí. Malinký pohyb tady byl, ale opravdu malinký. Pak jsme se teda vrátili zpátky prostě na break-even nebo na vstupnou pár bodů nad, ale zase prostě deset bodů nad. Takže prostě šance, že by to jako shodou okolností vykoplo, vás z pozice je, je, minimální. Potom teda přišel malý pád, ale jako malý. No. Takže tady bych to považoval za neúspěch na tom dolaru proti švýcarskému franku. Tam se z toho pár bodů prostě získat dalo. Když se podívám na tenhle ten graf, tak prostě tady evidentně cílujeme těch 37,11. Ale tím, že prostě tady máme mnoho týdnů růstu, tak já si myslím, že na těch 37.11 by to za ten menší short opravdu stálo. A ano, může nás to převálcovat. Musíme mít prostě stop loss nad tímhletím předcházejícím maximem. Jo? Takže vstup na 37.11 klidně třeba na třetinu, druhý sto, druhý, druhou třetinu na 37.50, třetí třetinu na 37.90 a stop loss na celou pozici prostě 38.30. Jenomže cílujeme prostě. 33, 31. Takže ano, ten stopos je relativně velký, ale takhle, takovýhle maximum na týdenním grafu málo kdy ho prorazíme na poprvé. Jo, viděl bych to tak, že bychom tady mohli prostě prorazit nahoru, pak se vrátit, pak se zase dostat zpátky na těch 37. Jo, můžeme si sem prostě nakreslit nějakou takovou jako trendovou čáru a tam bychom se museli teda dostat urychleně během několika málo dní, ale i taková čára občas je, je prospěšná. Takže já, já bych to viděl tak, že vstup do krátké pozice na trošku vyšších hodnotách a potom prostě můžeme cílovat. Když ne 31,70, 31, tak prostě těch 33 relativně snadno. No, takže mně se, tam, mně se shorty na vyšších hodnotách docela líbějí, byť jdeme proti trendu, a byť je to teda. E, o to riskantnější. Nicméně to, že vlastně jsme tady mnoho týdnů jsme vstupovali do dlouhých pozit, tak prostě tady nám to vycházelo e, poměrně slušně. Euro proti sterlingu, e, šli jsme trošku vešně mně se líbí ta zóna prostě těch 89,50 pro vstup, takže kdyby jsme prorazili zpátky, tak prostě vstupovat, e, mít třeba několik vstupů mezi 89,50 až 89,30 Stoplos e, 89, no a cílujeme 91, Thank you. Pak uh, musíme přidat teďko, teda ty akcie. No. Ty, ty akcie, když se podíváte, tak to je, tohle je opravdu jako velký výprodej. Na měsíčním grafu to vypadá brutálně. Uh, já bych, jako v ideálním případě, bych chtěl vstoupit do dlouhé pozice tady, jenomže to jsou takové ty investiční pozice, ne jako spekulativní pozice. Uh, to bude chvilku trvat, než se tam dostaneme. Ale prostě tohle je graf, který nevypadá pěkně, s tím rozdílem, že vlastně teď, díky tomu, že ten výprodej je tak velký, tak si myslím, že 2400, 2350, že prostě někde tam se zastavíme. A až se tam zastavíme, tak prostě trh se vrátí zpátky na těch 2600. Zase bude to trvat několik týdnů. Tady vlastně byla konsolidace, prostě 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 týdnů. Takže klidně tady můžeme mít další dva měsíce konsolidace a potom růst zpátky na těch 2600. Myslím si, že, myslím si, že pomalu, ale jistě ty dlouhé pozice dávají smysl, ale opatrně a vstupujte raději po částech, abyste měli trošku větší stoplos, protože tady klidně můžeme tady mít další, prostě další svíčku, další červenou svíčku, klidně až třeba na, na těch 2350. Ale prostě takovejhle velký výprodej už by to pomalu chtělo nějaký retracement. No. Australský dolar, novozélandský dolar, myslím si, že tahle ta zóna je pořád dobrá pro budování dlouhých pozic a prostě cílování 1.10. Zlato, myslím si, že zlato stále dává smysl. Po tom, co jsme tady prorazili nad to předcházející maximum, tak to byl long. Teď jsme prostě jenom jsme tady. Šli, šli jsme jeden den dolů, ale hned jsme se odrazili, vytvořili jsme nový maxima, máme vyšší maxima, jsme nad tou zónou 1241, jsme nad těma třema, třema klouzavýma průměrama, jsou to longy a míříme na 1309 ropa se nám konečně dostala do zóny, která, kterou považuji za důležitou. Jestli se tam zastavíme nebo ne, těžko říct, že OPEC začíná pomalu listě jako mít problémy s, s tím, s tím výprodejem a jako stěžují si samozřejmě, to se dá očekávat, ale prostě konečně jsme se tady dostali do zóny, která jak jsem říkal, že, by na, že tohle je jako když se snažíte chytit padající nůž, že vás to může pořezat. Tak konečně jsme v zóně, kde aspoň existuje pár důvodů pro to, proč by se ten padající nůž tady mohl zastavit. Takže stop loss by měl být prostě pod 42,90. Takže mějte takovou velikost pozice, abyste si mohli dovolit stop loss na 40,70. Dokud se Dokud, se, dokud neprorazíme po 40-70, tak si myslím, že v současné době už ty longy dávají smysl. Nedávaly smysl dlouhou dobu už smysl dávají. Když si propočítáte vlastně, že jsme tady propadli během relativně krátké doby ze 77 na 45, tak procentuálně to je obrovský průraz. Takže pomalu, ale jistě si myslím, že ty longy dávají smysl. Tady je vidět ten výprodej, ten výprodej výnosů, růst cen desetiletého amerického dluhopisu a Byť teda jsme prorazili nad tyhle ty předcházející maxima, tak já si nemyslím, že bychom šli nějak jako dramaticky vejš. I když technicky dlouhou dobu jsme tady vlastně obchodovali pod těma třema klouzovýma průměrama, tady jsme měli jenom krátkodobou přestávku a teď jsme konečně prorazili nad a takovýhle signál je většinou považuju za signál pro long. Takže krátkodobě tady long ano, ale na nižších hodnotách a nemyslím si, že ten cíl by měl být moc daleko. Euro proti australskému dolaru můžeme vynechat, tam pravděpodobně půjdeme vejš. Německé akcie, prostě tady to vypadá zoufale, jo, tady prostě tím, že jsme se tady nezastavili, tak prostě se nám otevřela cesta až na nějakých 9300. To je dalších přes tisíc bodů, takže opatrně, ale zase, kdybychom se dostali na těch 9300, tak si myslím, že tam by to do toho longu za to riziko stálo. Sterling proti novozelandskému dolaru, tady teda konečně se nám zastavil ten pád, ale já bych, prostě tady, já bych tady nějak prostě do, do pozice moc nechtěl. No. Přátelé, tohle to bude... Bude, bude všechno, jak se tady zbavím tohohle. Já jsem tam totiž chtěl dát takovýhle pěkný, takovýhle pěkný přání. Jo. Chtěl bych vám popřát prostě krásný svátky, pokud možno klidné a plné radosti, spokojenosti. Já vám sice popřeju hodně úspěchů, nejenom v tradingu, i příští týden, no ale kdybyste třeba neměli čas, protože i od tradingu si člověk musí občas odpočinout, tak vám popřeji i dneska. Takže ať se vám, ať se vám daří, ať se vám plní všechno, v co doufáte a to je tedy pro tento týden všechno No a já se budu těšit na příští týden. Mějte